rybníkářství je tradice, která na našem území sahá až do 12. století. Nejstarší písemně doložený rybník je u Kladrubského kláštera. V oblasti Třeboňské pánve se začaly rybníky zakládat za vlády Jana Lucemburského a následně Karla IV. V Čechách rybníkářství nejvíce podporoval rod Vítkovců a později Rožmberků a Schwarzenberků. V současné době se v České republice nachází více než 24 tisíc rybníků a vodních nádrží. K chovu ryb naši rybáři využívají přes 41 tisíc hektarů rybníků. Podzimní výlovy jsou proto nejen celodenní dvouměsíční dřina od brzkých ranních hodin, ale také vyvrcholení sezóny a velká společenská událost pro celé okolí. Tak toto vypadalo například při výlovu rybníka Labuť na Prácheňsku v říjnu roku 2014. Je to rybník, který je zhruba, nebo má rozlohu 109 hektarů a je to rybník, který se nasazuje na dvě horka, to znamená na dvě horka, to znamená jakoby na dvě sezóny, kdy ta ryba nejvíc přirůstá. A je to rybník, který je tady na Prácheňsku vlastně víceméně největší. Největší podíl, téměř 90% produkce, přitom na Blatensku, kde obhospodařují 290 rybníků o celkové ploše 1650 hektarů, zaujímá tradiční kapr. Kapr je ryba, která vlastně víceméně má charakter naturálního produktu, to znamená, že je ve svém přirozeném prostředí, krmí se vlastně jenom obilovinami a potom přirozenou potravou, to znamená bentos a plankton. Je to jeden z nejlepších vlastně druhů mas, roste 3 až 4 roky, to znamená relativně pomalu. Kapr sám o sobě je opravdu kvalitní ryba a není krmená průmyslovými krmivama. Není tedy divu, že kapr českým i moravským rybníkům dominuje. V roce 2013 tvořil téměř 87% u nás vylovených ryb. Druhé místo v tabulce četnosti výlovu pak zaujímají bíložravé ryby, které následují s 3,5% celkové produkce ryby lososovité. I na netradiční druhy se zaměřují například v Litomyšli. Produkujeme docela velký poměr vedlejších ryb, nejenom těch klasických ušlechtilých, jako je amur, nebo tolstoloby, klín, dravé druhy ryb, ale zabýváme se i takovou specialitou, jako jsou reofirní druhy ryb, to znamená, děláme násady například níka, jesena, tlouště, ostroretky a dalších. Tyto násady se dodávají nebo od nás odebírají Český rybářský svaz k zarybnění volných vod a přehrad. Ve volných vodách pak tyto ryby dorůstají a slouží mimo jiné ke sportovnímu rybolovu. Tím se obohacují i tyhle ty vody o další druhy ryb, které třeba v určité době i vymizely a teď je vracíme do původních lokalit. A jak vlastně přesně takový výlov probíhá? Když se sníží hladina na určitou úroveň, tak ta ryba se musí nějakým způsobem sehnat, vlastně, protože má snahu vždycky vyrážet po té stoce nahoru, takže sehnat vlastně, splašit se vlastně, natlačí se do toho loviště a takzvaně zaplotí se, a to tady vidíme vlastně ten plot, to je vlastně, teď vidíte už, začínají chlapi plašit rybu vlastně, aby ji dostali vlastně na tu podložní síť, která je potom tady natažená v lovišti. Když se ta ryba nějakým způsobem potom stáhne vlastně na tu podložní síť, tak ta podložní síť se vlastně vezme, zjadří se a vlastně přitáhne se vlastně na puntové kolíky. Jo, to znamená na kádiště. Tady vlastně, jak vidíme, ty kolíky, co to koukají, tak to jsou vlastně kolíky, které jsou zadaženy do země nebo respektive do dna toho loviště a tam se potom zavěsí ta síť a postupně dneska už zaplať pámu mechanizací, to znamená mechanickým gesedem se vyndává na třídičku, z třídičky jde potom vlastně do jednotlivých podle druhů, podle váhových toho sortimentu nebo váhových kategorií, tak se vlastně potom rozděluje a nakládá se potom na auta a z aut na sádky. V sádkách pak ryby vydrží až do Vánoc. Po tuto období dochází u těch ryb, především samozřejmě u kapra, k jakési trošku transformaci kapřího masa. Ta ryba se vyčistí, ta ryba nepřijímá po toto období žádnou potravu, takže vyčistí svůj trávicí trakt. Maso těch kaprů získá lepší senzorické vlastnosti, dá se říct, že ubyde lehce tuku a to maso je potom chutnější.
Při práci už tuzemští rybáři často využívají špičkové technologie, s jejichž pořízením jim pomáhají Ministerstvo zemědělství i evropské fondy. Co ale zatím naše rybáře trápí, je zájem tuzemských spotřebitelů. V loni se u nás vyprodukovalo 19 400 tun ryb. Téměř 50% jich ale skončilo na talířích zahraničních konzumentů. Zatímco o českou rybu je zájem například v Německu, Rakousku nebo ve Francii, u nás je spotřeba sladkovodních ryb navzdory vysoké kvalitě masa pouhých 1,4 kg na osobu a rok. Sladkovodní rybu si totiž většinou dopřáváme jen o Vánocích a to je velká škoda. Naši producenti se to snaží změnit. Díky pestré nabídce si tak dnes i vy můžete jídelníček vylepšit kvalitními čerstvými českými rybami prakticky po celý rok.